Čeká. Letadlo má nosnost 32 tun, to znamená 120 kg. Většinou drží tyto patroly hlídky plně naložený všelijakou municí, ať už konvenční municí, bombami nebo bombami, jak říkáme, anebo inteligentní naváděnou municí. Většina pozemních operací ještě na takto ze vzduchu, to znamená v každém konvoji nebo pozemí bojových operacích je letecký náručí, dneska to JTEC. Tento člověk má speciální vybavení, které se může spojit s těmito piloty. Všedech útoků, spolecká hojská, tento člověk JTEC zavolá o pomoc. Dojde tam nějaké komunikace s pilotem, domluví se. Takže určitě poslance tohleto hru zamávám. Letou 252 Stratofortress, dynamické letové ukázce. Někdo si všimli té podložné části konce trupu, to bylo místo střeliště, kde dříve byly uloženy nejprve dva letecké kanóny, potom dva letecké kulomety. Nakonec tam byl rotační kulomet. Byla vláda Spojených států a celé letectvo vynáší experimentálních letadel. Zkoušeli maximálně prostě letadel anebo kosmický program. Letadlo se nám právě blíží z severu nebo zprava.
nebo prvního dne. Před přistáním letadla zde operová nějaký přípravný tým. Je to logické, že to letadlo není schopno přistát na jakémkoliv letišti v každém státě. 52 Stratofortress jde na dráhu moskevského letiště. Přistíme, jestli nám přistane, nebo jestli udělá další průlet. Pravděpodobně už půjde na přistání, to máme se zkvapit. Žerko kolega, stopin, že letadlo už několikrát zvonil hráček a vždycky se strategické velení rozhodlo, že ještě využije toto letadlo, jak vidíte, i v bližší době stále má své upadnění. V podstatě, když to takhle vezmeme kolem a kolem, tak letadlo zdá se bude nesmutný kolet, protože A už je tady, dámy a pánové, skutečně přistání na padák. Strategický bombardér B-52 Stratofortress. Tohle to už je opravdu všechno z dynamické ukázky. Toho, co nám dnes bombardér mohl předvést. Pokud vás tato ukázka zaujala, rozhodně se na ní můžete těšit zítra rozhodně ve stejném čase. Takže ještě jednou potlesk posádce bombardéru B-52 Stratofortress.